Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Reading from Srimad Bhagavatam, 10th Canto, chapter 39, the killing of Kesha and Vyoma, the text 26 till the last verse, till 33. Srimad Bhagavatam, 110. kapitola 37, zabití démoni Keštyho a Vyoma, sloka 26 až 33. So there are no purports. We will read all the verses. Nejsou žádné výklady, přečteme všechny verše. And then have a look at the commentaries of the acharyas. Podíváme na komentáře Acharyů. And then we will discuss how to remove the Vyoma Sur Anahta from our heart. Tak si řekneme, jak odstranit Vyomasura Anartu z našeho srdce. We start with repeating verse 26. Budeme opakovat verš 26. Ekadate pasun pala Chayanto Trishanusu Shako Nilayana Kridas Shurapala Padesata Ekadate pasun palas Chayanto Trishanusu Shako Nilayana Kridas Shurapala Padeshata Ekadate pasun palas Sharayanto Deshanusu Shako Nilayana Kridas Shurapala Padesata Ekadate pasun palas Sharayanto Deshanusu Shako Nilayana Kridas Shurapala Padesata Ekadate pasun palas Ekadate pasun palas Sharayanto Desanushu Sharayanto Deshanusu Chakra Nilayana Kridas Shako Nilayana Kridas Shora Padesata Shurapala Padesata. Ekadate pasun palas Sharayanto Deshanusu Shako Nilayana Kridas Shurapala Padesata. What for the translation? Ekada jednoho dne oni pašun zvířata pála a sáčkové Charantaha pasoucí Adry hory Sanusu na úbočí Čakrohu hráli Nilayana na kradení a ukrývání Krídáha hry Čora zlodějů Pála a ochránců Apadešataha hrající úlohy
One day the cowherd boys, while grazing their animals on the mountain slopes, played the game of stealing and hiding, acting out the roles of rival thieves and herders. Jednoho dne, jak pásli zvířata na úbočí hory, hráli pasáčkové hru na kradení a ukrývání, při níž si rozdělovali úlohy zlodějů a ochránců. Text 27. Tatra samkatichit shora palasat katichin nipa mesaita satatraika vicharur akutobaya. In that game or king, some acted as thieves, others as shepherds, and others as sheep. They played their game happily without fear of danger. V té hře o králi hráli někteří zloděje, jiní ovčáky a ještě jiní ovce. Hráli si šťastně, beze strachu z nebezpečí. Text 28. Mayo putra mayo vyoma gopalabeshadrik Mesaitan apovaha prayashar sarayito bahon. A powerful magician named Vyoma, son of the demon Maya, then appeared on the scene in the guise of a cowherd boy, pretending to join the game or as a thief. He proceeded to steal most of the cowherd boys who were acting as sheep. Tehdy se na scéně objevil mocný čaroděj jménem Vyoma, syn démona Maji. Převlékl se za pasáčka a předstíraje, že se zapojil do hry jako zloděj, začal unášet většinu pasáčků, kteří hráli ovce. Text 29. Kiridayam vinikshipya nitam mahasura silaya pidate tatvaram chatupansha vasesita. Suddenly the demon abducted more and more of the cowherd boys and cast them into a mountain cave, which he sealed shut with a boulder. Finally, only 4 or 5 boys acting as sheep remained in the game. Postupně ten velký démon unášel víc a víc pasáčků a uvrhal je do jeskyně v hoře, kterou uzavíral balvanem. Nakonec ve hře zůstalo jen 4 nebo 5 chlapců hrajících ovce. Tasya tat karma vikhyaya Krishna saranada satam opanayantam jagaha vikam har ivayasa. Lord Krishna, who shelters all saintly devotees, understood perfectly what Vyomasura was doing. Just as a lion grabs a wolf, Krishna forcibly seized the demon as he was taking away more cowherd boys. Pán Krishna, když poskytuje útočiště všem svatým oddaným, dokonale chápal, co Vyomasura dělá. Jak démon odváděl další pasáčky, Krishna ho silou chytil, jako když lev chytí vlka. Text 31. Sanyam rupamastaya kirindra satrisham bali icham vimuktamatmanam nasaknot khanatura. The demon changed into his original form, as big as powerful as a great mountain. But try as he might to free himself, he could not do so, having lost his strength from being held in the Lord's tight grip. Démon přijal svou původní podobu, velkou a mocnou jako vysoká hora. Přestože se ale ze všech sil snažil vysvobodit, nedokázal to, neboť pánuje pevném sevření ztratil svou sílu. Tam nišeya syuto dopyam patayitva maitale pasyatam divide panam pasumaram amarayat. Lord Asyuta clutched Vyomasura between his arms and threw him on the ground. Then, while the demigods in heaven looked on, Krishna killed him in the same way that one kills a sacrificial animal.
Pán Ačuta stiskl Vyomásu svými pažami a schodil ho na zem. Před zraky polobohů na nebesích ho potom Kršna zabil stejně, jako se zabíjí obětní zvíře. Purport. The Acharyas inform us that sacrificial animals were killed by means of strangulation. Význam Ačarové nám sděluje, že obětní zvířata se zabíjela uškrcením. Text 33. Kuyapi danam nipritya kopanishaya krichrata stuyamana srir kopai pravivesha svagokulam. Krishna then smashed a boulder blocking the cave's entrance and led the trapped coward boys to safety. Thereafter, as the demigods and coward boys sang his glories, he returned to his coward village, Gokul. Kršna pak rozbil balván, který uzavíral vchod do jeskyně a vyvedl uvězněné pasáčky do bezpečí. Potom se vrátil do své pastorecké vesnice Gokuly, zatímco polovozy a pasáčci opěvovali jeho slávu. Thus ends the purpose of the humble servants of His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada to the 10th canto, 37th chapter of the Srimad Bhagavatam entitled The Killing of the Demons of Keshi and Vyoma. Končí výklady pochodných služebníků Šrimad A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada ke 37. kapitole 10. zpěvu Srimad Bhagavatam nazvané Zabití démonů Keshiho a Vyomy. Om Ajnanadimandasya Chanansanasnakya Sakshurmitam Yena Tasmai Shigurave Namah Chaitanyamanopistam Stapitam Yena Bhutale Shramrapakadamyam Dadati Swapadantikam Bandeham Shiyudapad Shiyum Vaishnavam Shah Shirupam Jagajatam Saganaragnatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Paritana Saitam Sri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sakanalita Shivshakam Vitam Shah He Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jatpate Gopesha Gopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kansna Gaurangi Radhe Vrindavanashri Vishvana Sutadevi Pranamama Hare Priye Vanka Kautra Visha Kripa Sindhu Visha Ratnam Pavanabhyo Vaishnavyo Namo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasat Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Vistaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Tinamani Namaste Saraswata Devi Gaurvanya Pacharini Nirvishesha Sunyavadi Paskachani Srila Prabhupada Ki Jai. So now we will go over the verses again, but with the commentaries of Vishwanath Bhakti Thakur, Jiva Goswami and Sanatan Goswami, who all three commented on this pastime. Teď si projdeme ty verše znovu, ale s komentáři Acharyu Vishwanacha Bhaktiho, Sanatana Goswamiho a Jiva Goswamiho, kteří všichni tyto verše komentovali. So the verse which is on the board starts with Ekada. Dnešní verš začíná slovem Ekada. One day. Jednoho dne. So one day the coward boys, while grazing their animals on the mountain slopes, played the game of stealing and hiding, acting out of the roles of rival thieves and herders. Yeah. Jednoho dne, jak pásli zvířata na obočí hory, hráli pasáčkové hru na kradení a ukrývání, při níž si rozdělovali úlohy zlodějů a ochránců. Yeah. So it looks like the pastime after killing Keshi in the morning and then hearing Narada Muni, then after that he killed Vyomasur. Takže to probíhalo tak, že nejdříve ráno Krishna zabil Keshiho, potom tam promluvil k němu Narada Muni a potom Krishna zabil Vyomasur.
But here it says ekada, one day. Tak mohlo vypadat, ale tady je řečeno jednoho dne. So it's difficult to say whether it was the same day. Takže je obtížné říct, jestli to byl ten stejný den. See, because Ram said this ekada, this one day may indicate a different time. Živadlo s vámi říká, že to jednoho dne může naznačovat, že to bylo, že to odehrálo jindy. And therefore, this pastime should have occurred at the end of Krishna's Kumara period. Proto tyto zábavy by se měly odehrát na konci Krishnova období Kumára. Because the gopis started really associating with Krishna in his Kaisora age. Protože gopis se skutečně začali združovat s Krishnou až v jeho věku Kaisora. And in 10:31:3 of the Bhagavatam, A ve verši 10:31:3 they say, říkají, O greatest of personalities, o největší ze všech osobností, you have repeatedly saved us znovu a znovu si nás zachraňoval from all kinds of danger, před všemožným nebezpečím, from poisoned water, před jedovatou vodou, from the terrible man-eater Aga, před hrozným lidožroutem Aghou, from the winds mixed with rains před prudkými dešti, and the fiery thunderbolt of Indra. před větrným démonem, před ohnivým bleskem Indry, You saved us from Vatsasur před býčím démonem and from Vyomasur. a před synem Majdánami, But the Vyomasu. gopis know it very well, so they mentioned. Takže oni gopi to velice dobře věděli, protože oni o tom tady mluví. So it must have happened before, Takže proto se to muselo odehrát předtím, at the end of his Kamara age. na konci jeho věku Kaumára. So you have this child pastimes, Balagopal, Máme ty dětské zábavy, Bála till Gopal, 5 years old. do 5 let, And then you have his Pauganda, pak je věk Pauganda, that Pauganda of the Kamara age. potom přichází věk Kaumára, And then you have the Kaishora age. pak přichází věk Kaishora. Srila Goswami said Narada Muni did not see the killing of Vyomasur. Dívaný s vámi říká, že Narada Muni neviděl zabití Vyomasu. After killing Kesha in the morning and hearing Narada, Krishna continued herding the cows and then killed Vyomasur. Poté, kdy ráno zabil Keshiho, pak si vyslechl Náradu a potom pokračoval v pasení krav a potom zabil Vyomasu. The boys were pleased to hear that Krishna had killed Keshi. Chlapci velice byli rádi, když slyšeli, že Krishna zabil Keshiho. So, and Krishna and all the boys played a game, A Krishna z pasáčky si hráli na nějakou hru. a game of stealing objects and hiding them. Hráli si, že kradou nějaké věci a potom je schovávají. This is described here. Je tady popsáno. They played the roles of thieves and herders. Hráli role zlodějů a ochránců. And now the game is explained. Tady je vysvětlená ta hra. The two parties would take other boys who played the role of sheep. Ty dvě skupiny brali chlapce, kteří hráli úlohu ovcí. So some cowherd boys, they took the role of herders, and the others, they took the part of sheep. Někteří hráli úlohu ochránců a ostatní někteří hráli jako ovce. So playing a sheep is not so active. Tak hrát ovky není moc jako aktivní. So they had not a prominent role in the game.
nemají prominentní úlohu v té hře. In the next verse, in that game, O king, some acted as thieves, and some as shepherds, and others as sheep. They played their game happily without fear of danger. Další verš říká, v té hře o králi hráli někteří zloději, jiní ovčáky a ještě jiní ovce. Hráli si šťastně beze strachu z nebezpečí. They had no fear. Neměli žádný strach. So whether you were a sheep or a shepherd, no, they were assured we will be protected by Krishna, and they were all friends. Ať už někdo hrál ovčáka nebo ovci, všichni byli beze strachu, všichni byli jistí Krishnovou ochranou. So this game took place on a mountain plateau, a flat mountain. Ta hra se odehrávala na nějaké rovné hoře, na vrchu hory. Sanatan Goswami says the method of the game is described here. Sanatan Goswami říká, že tady je popsaná ta způsob, jakým si hráli. Some of the boys were thieves, Někteří chlapci byli zloději, some were shepherds, někteří byli ovčáci and some were sheep. a někteří byli ovce. The sheep were taken easily without shouting. A ty ovce byly odváděny velice snadno bez křiku. They played on the plateau, the open field, because they didn't have fear. Hráli si na otevřené planině, protože by neměli strach. They were fearless because of the influence of the Lord. They were sure the Lord will protect us. Byli beze strachu, protože si byli jistí, že Pán je ochrání. Especially all their fear was gone after Krishna had killed Keshi and all these demons in Vrindavan. Speciálně oni se zbavili strachu poté, kdy Krishna zabil Keshiho a další démony ve Vrindavanu. But then this Vyoma demon entered among them. He took the form of a coward boy. No potom se mezi ně vloudil ten démon Vyomasa, který na sebe vzal podobu pasáčka. That he was pretending. Předstíral. And I have a Bhagavad Gita. So they were pretending, Takže on předstíral. and because they could only happily play when they didn't have fear. Že oni si mohli hrát šťastně jenom tehdy, když neměli strach. There was no fear of time. Neměli strach z času. Because usually these cowboys became so ecstatic being engaged in this play. Ty pasáčka většinou byly v takové extázi, když si hráli. They could not stop playing, Že nemohli přestat si hrát. but sometimes they had to take lunch. Někdy museli jít na oběd. To make it possible that they could take lunch, Takže aby se to mohlo umožnit, aby si mohli jít na ten oběd, mostly around lunchtime, a demon appeared. tak právě v té době oběda se většinou zjevil nějaký démon. And Krishna killed the demon, and then they could take lunch. Krishna zabil toho démona a oni pak mohli odejít na oběd. But there was no fear, no worry. Nebyly tam žádné starosti, strach. There was no worry about being separated from Krishna. Krishna was just there. Nebáli se toho, že budou odděleni od Krishna. Krishna byl s nimi. It's like Sanatan Goswami says, it's like when there is a king, nobody is fearful. Sanatan říká, že jako když tady je přítomný král, tak nikdo se nebojí. Because the king protects everyone. Protože král všechny chrání. Verse 28. A powerful magician named Vyoma, the son of the demon Maya, then appeared on the scene in the guise of a coward boy, pretending to join the game as a thief. He proceeded to steal most of the coward boys who were acting as sheep. Další verš. Tehdy se na scéně objevil mocný čaroděj jménem Vyoma, syn démona Maji. Převlékl se za pasáčka a předstírá, že se zapojil do hry jako zloděj,
začal unášet většinu pasáčků, kteří hráli ovce. So he was pretending to be a devotee. Kde on předstíral, že je oddaný. And that's the anartha. A to je právě ta anarta. That's a point we will discuss at the end. To je bod, o kterém budeme mluvit na konci. Are we also pretending to be a devotee? Předstíráme my taky, že jsme oddaní? That are we sincere Jsme upřímní in following Krishna's instructions? v následování Krištových pokynů? We'll discuss that. To budeme mluvit. What did Vyomasura do here? Co dělá tady Vyomasura? He took the guise of a coward boy and he started to steal all these coward boys who were acting as sheep. Převlékl se za pasáčka, začal krást ty pasáčky, kteří hráli ovce. And he, of course, is the son of Maya Devi, of Maya. So is expert in creating illusions. On je synem Maji, takže proto je odborníkem ve vytváření iluzí. So he was stealing all the coward boys who were acting as sheep and put them in a cave. Takže kradl ty pasáčky, co hráli ovce a dával je, ukrýval je do jeskyně. Until only 4 or 5 remained, Shiva Goswami. Až už zbýval jenom 4 nebo 5 pasáčků, říká Jiva Goswami. So his father was Maya, was famous among magician demons. Jeho otec byl Maja, byl slavný mezi těmi čaroději, démony. But his son Vyoma was called Mahamaya. A jeho syn Vyoma, mu se říkalo Mahamaya. And he had great powers, so he took the form of a coward boy. Měl obrovské síly, tak on dokázal přijmout podobu pasáčka. He was so expert that they did not recognize him as a demon. Byl tak dobrý v tom, že oni ho vůbec nepoznali, že to je démon. Sanatan Goswami asked the question, why did the Lord accept him in their playing? Sanatan Goswami se ptá, proč ho Krishna přijal do té jejich hry. Because he accepted, Vyoma only accepted the dress of a coward boy. Vyoma only accepted the dress of a coward boy. Vyoma přijal pouze jako oblečení pasáčka. But Vyoma stole the boys. Ale Vyoma začal krást pasáčky. And only 4 or 5 remained. A zůstalo jich tam jenom 4 nebo 5. So then, text 29. Gradually the demon abducted more and more of the coward boys and cast them into a mountain cave, which he sealed shut by a boulder. Finally, only 4 or 5 boys acting as sheep remained in the game. Další verš. Postupně ten velký démon unášel víc a víc pasáčku a uvrhal je do jeskyně v hoře, kterou uzavíral balvanem. Nakonec ve hře zůstalo jen 4 nebo 5 chlapců hrajících ovce. So he threw them within a cave. Že on je uvrhal do jeskyně. So 4 or 5 remained, but he sealed all of them in a cave. 4 nebo 5 zůstalo a všechny zavřel do jeskyně. So Krishna was unaware till that time of Vyomasura. Since Krishna had wandered off to take the boys he had stolen, to take away the boys he had stolen. Takže Krishna si nebyl vědomý tomu, co ten démon dělá v této chvíli, protože Krishna byl trošku stranou, protože on tam měl pasáčky, které Krishna ukradl. Sanatan Goswami, he threw them deep within a cave until only 4 or 5 remained. Ten Goswami říká, že on démon ty pasáčky ukrýval hluboko do jeskyně a zbylo jenom 4. But he put them in the cave
gently. Ale on je dával do té jeskyně jemně. Because otherwise he would not be able to put them in a cave at all. Protože jinak by se mu vůbec nepodařilo je do té jeskyně dát. He brought many in the cave at the same time. Přinášel do té jeskyně mnoho pasáčků zároveň. He was capable because he was a powerful demon. Byl toho schopen, protože byl mocný démon. He had the powers of Maya. Měl sílu Maji. Only 4 or 5 boys remained as sheep. A jenom 4 nebo 5 pasáčků hrajících ovce zůstalo. So, starting. Lord Krishna, who shelters all saintly devotees, understood perfectly well that what Vyomasura was doing. Just like a lion grabs a wolf, Krishna forcefully seized the demon as he was taking away more and more our boys. Další verš. Pán Kršna, jenž poskytuje útočiště všem svatým oddaním, dokonale chápal, co Vyomasura dělá. Jak démon odváděl další pasáčky, Kršna ho silou chytil, jako když lev chytí vlka. So Vishwanath Bhakti Thakur comments, Krishna caught Vyomasura just like a lion attacks a wolf. Vishwanath Bhakti říká, Kršna chytil Vyomasuru, jako když lev zaútočí na vlka. Shiva Goswami says, understanding Vyomasura's cruel action, Krishna, who gives himself as shelter to all devotees, is seized the demon. Shiva Goswami říká, že když Kršna pochopil, co ten démon dělá, tak Kršna, který dá útočiště všem oddaným, toho démona chytí. Sanatana Goswami. Sanatana Goswami. Krishna understood the demon's wicked act. Kršna pochopil ty špatné činy toho démona. And Krishna is a shelter of his devotees. Kršna je útočiště svých oddaných. For this reason, he wore a coward's dress. A z toho důvodu se oblékl do oblečení pasáčka. Otherwise, he could not protect the best devotees, the cowards. Jinak by nemohl ochraňovat ty nejlepší oddané pasáčky. He seized the demon with great force. Uchopil toho démona s velkou silou. The demon resembled a wolf and was thus compared to a wolf in the example. Ten démon připomínal vlka a proto tady je přirovnán k tomu. Text 30. The demon changed into his original form as big and powerful as a great mountain, but try as he might to free himself, he could not do so, having lost his strength from being held in the Lord's tight grip. Démon přijal svou původní podobu velkou a mocnou jako vysoká hora. Přestože se ale ze všech sil snažil vysvobodit, nedokázal to, neboť v Pánově pevném sevření ztratil svou sílu. Although the demon was so strong, he could not free him from Krishna's grip. Ačkoliv ten démon byl tak silný, nedokázal se osvobodit z Krishnova sevření. He was like a huge mountain, very hard. Byl jako obrovská hora, která je velice tvrdá. Text 32. Lord Achyuta clutched Vyomasura between his arms and threw him to the ground. Then while the demigods in heaven looked on, Krishna killed him in the same way that one kills a sacrificial animal. Pán Achyuta stiskl Vyomasuru svými pažemi a schodil ho na zem. Před zraky polobou na nebesích ho potom Krishna zabil stejně, jako se zabíjí obětní zvíře. Vishwanath Bhakti Thakur says, he strangled Vyomasura just as one strangles a sacrificial animal. Ty říká, že on uškrtil Vyomasuru, jako se škrtí obětní zvíře. Because Vyomasura tried to kill the coward boys by suffocating them. Protože Vyomasura se pokusil zabít pasáčky tím, že udusí. Suffocating them by putting them in a cave and blocking the opening. Chtěli udusit tak, že je dá do té jeskyně a zavře ten vchod.
And the devatas, the demigods, they looked in joy, Jiva Goswami says. Jiva Goswami říká, že polobozi se na to dívali s radostí. They were in the sky. Oni tedy na oblozu. Although they were in the sky, they were still hiding for this demon. Přestože byli na obloze, tak se přesto schovávali před tím démonem. So he killed the demon like a sacrificial animal by blocking his breath. Takže on zabil toho démona jako obětní zvíře tím, že zastavil jeho dech. So, text 33. Krishna then smashed the boulder blocking the cave's entrance and led the trapped coward boys to safety. Thereafter, as the demigods and coward boys sang his glories, he returned to his coward village, Gokul. Poslední verš, Kršna pak rozbil balvan, který uzavíral vchod do jeskyně a vyvedl uvězněné pasáčky do bezpečí. Potom se vrátil do své pastorecké vesnice Gokuli, zatímco polovozy a pasáčci opěvovali jeho slávu. So Krishna freed the coward boys from that place of suffering. Takže Kršna osvobodil pasáčky z toho místa, kde trpěli. And the demigods from the sky were glorifying Krishna. Polovozy na obloze Kršnu opěvovali. And Krishna was walking back to Gokul, followed with the coward boys. Kršna se vracel zpátky do Gokuly a pasáčci šli za ním. And they were all full of great joy. Všichni byli velice radostní. So it is here that Gokul is mentioned as Krishna's own Isva Gokulam, is Gokul. Tady je řečeno, že Gokula je tady popsána jako jeho vlastní Gokula, neboli svá Gokula. Because he was worried about future pastimes because he will have to leave soon Vrindavan. Že on měl obavy o své zábavy, protože brzy bude muset z Vrindavanu odejít. But in his heart he made the conclusion, I will never give up Gokul to go far away. Ale v srdci se rozhodl, že já se nikdy Gokuly nevzdám, abych z ní odešel. And they joyfully entered Gokul. Oni velice radostně vstoupili do Gokuly. Sanatana Goswami's purport is very similar. A výklad Sanatana Goswami je podobný. So we have here Vyomasur. He's pretending himself to be a devotee. Tady máme Vyomasuru, který předstírá, že je oddaný. But internally, he's a devotee. He's a demon. Ale vnitřně je démon. That's when we take to devotional service. Když my začneme s oddanou službou, So are we completely surrendered to Krishna? tak jsme úplně odevzdaní Kršnovi. That's Krishna's instruction. Surrender unto me. To je Kršnův pokyn, odevzdej se mi. Surrender unto me means we are surrendered to the instructions of the spiritual master who repeats Krishna's instructions. Odevzdat se znamená odevzdat se pokynu duchovního mistra, který opakuje Kršnovy pokyny. Are we doing everything what the spiritual master says? Děláme opravdu všechno, co duchovní mistr říká? Or are we saying, yes, Guru Maharaj, I will do everything for you up to that point. Don't ask me to do this, that I cannot do. A my říkáme, ano, Guru Maharaj, já budu dělat všechno, co po mně chceš, ale jenom do tady toho bodu a tady tohle už po mně nechtějí. In the evening, in the seminar from Shraddha to Prema, we have addressed many times the purity of our intention in devotional service. Na tom semináři o Šradhy k Prémě jsme mluvili o čistotě záměru naší oddané služby. So doing everything for the pleasure of Krishna. Máme dělat všechno pro potěšení Kršny. But many times we have also the romantic idea
to become happy in this world also. Ale častokrát máme taky ten romantický nápad, že budeme šťastní i v tomto světě. That here you have Krishna's instructions in Bhagavad Gita Tady máme Krišnové pokyny v Bhagavad Gita. that it says knowledge means the perfection or the perception of the evil of birth, death, old age and disease. Říká, že poznání znamená vnímat zrození, smrt, stáří a nemoc jako zlo. Freedom from entanglement with children, wife, home and the rest. Nebýt zapletený s manželkou, dětmi, domovem a tak dále. That so this is renunciation of the object of sense gratification. Stávat se objektu smyslového požitku. Absence of false ego. Absence falešného ega. That's not easy for us to follow all these things. To pro nás není snadné, abychom všechny tyhle věci následovali. But of course, these are 20 items of knowledge of Bhagavad Gita. To je 20 věcí, které popisují poznání Bhagavad Gita. And the two most important item is accepting a spiritual master and performing devotional service. A dvě věci z těchto jsou nejdůležitější, a to je přijetí duchovního mistra a vykonávání oddané služby. If we perform devotional service under the instruction of the spiritual master, Pokud vykonáme oddanou službu podle duchovního mistra, all the other items of knowledge mentioned in this verse will develop automatically. Srila Prabhupada says. tak Srila Prabhupada říká, pokud to budeme dělat, tak všechny tyto ostatní body poznání, které tady ty verši Bhagavad Gita popisují, tak se vyvinou automaticky. But in the beginning of Bhagavad Gita, 3rd chapter, Na začátku Bhagavad Gita ve 3. kapitole there is a verse where Krishna speaks about the pretender. Krishna, tam je jeden verš, kde Krishna mluví o tom, kdo předstírá. Verse 6. That Karmendriyani samyam yasti manasasman indiyaktam vimudatma mityachara sa uchyate. So the mityachara is the pretender. Mityachara je ten, kdo předstírá. Vyomasur was a mityachara. Vyomasura byl mityachara. One who restrains the senses of action, but whose mind dwells on sense objects, certainly deludes himself and is called a pretender. Ten, kdo ovládá své smysly, ale mysl medituje na objekty smyslů, klame sám sebe a říká se mu pokrytec. In the purport, Srila Prabhupada writes, there are many pretenders who refuse to work in Krishna consciousness, but make a show of meditation. Prabhupada říká ve významu, že existuje mnoho lidí, co předstírají a dělají, že si hrajou na meditaci. They make a show of meditation while actually dwelling within the mind upon sense enjoyment. Předstírají meditaci, ale ve skutečnosti v mysli meditují o smyslovém požitku. But yes, that one who makes a show of being a yogi, while actually searching for the objects of sense gratification, must be called the greatest cheater, even though he sometimes speaks philosophy. Ten, kdo předstírá vykonávání jogy, ale ve skutečnosti medituje o smyslovém požitku, tak se musí označit největšího podvodníka. He may be called the greatest cheater, although he sometimes speaks philosophy. Jo, takováto osoba je největší podvodník,
ačkoliv někdy mluví o filozofii. So in the next verse, Krishna explains how to avoid this cheating, this mityachara spirit, this cheating mood. A v dalším verši Kršna mluví o tom, jak se tomu vyhnout, aby jsme neměli takovou tu mentalitu. Yasvindriyani manasranyam yarabateryana kamandriya karmayuham asaktasa visishyati. On the other hand, if a sincere person tries to control the active senses by the mind, A na druhou stranu, když upřímný člověk se pokouší ovládat smysly, svoji mysli, and begins karma yoga in Krishna consciousness, začne vykonávat karma jogu ve vědomí Krišny, without attachment, bez připoutanosti, is by force superior. taková osoba je mnohem na vyšší úrovni. So karma yoga in Krishna consciousness. Takže karma yoga ve vědomí Krišny. Sakhnarta karmano yatra lokoyam karma bandhana. Krishna will say in the next verses. V dalších verších Krišna říká, That so one must perform all one's actions for the pleasure of Vishnu. říká, že musíme vykonávat veškeré činy pro potěšení Višnua. So that's important. To je důležité. Are we acting for the pleasure of Krishna? Jednáme pro potěšení Krišny. You may have still material desires, that's all right. Můžete stále mít hmotné touhy, to je v pořádku. It doesn't matter. To nevadí. That doesn't prevent us to act for the service of Krishna. To nám nebrání, abychom jednali, abychom sloužili Krišnovi. But we need to be sincere in that process, A musíme v tom procesu být upřímní. trying only to please Krishna. A pouze se pokoušet slyšet Krišnu. Otherwise, one is a pretender, because one commits offenses. Jinak budeme pokrytci a budeme dělat přestupky. The 10th offense against the holy name is remaining attached even after receiving so many instructions on that matter. 10. přestupek proti zpívám svatého jména je udržovat hmotné svazky, přestože jsme porozuměli tolika pokynů o těchto záležitostech. So that's interesting. One may be still attached, Je zajímavé. Vy můžete ještě být připoutaní, but we must want to give it up. ale musíte chtít se toho vzdát. We may sometimes be a victim of the illusory energy, Někdy se můžeme stát obětí iluzorní energie, but we must not want it. ale nesmíme to chtít. And that's an important point. To je důležitý bod. That if we want Krishna and sense gratification at the same time, it doesn't work. Pokud chceme Krišnu a smyslový požitek současně, tak to nefunguje. We dovetail our sense gratification and Krishna consciousness. My zapojujeme náš smyslový požitek ve vědomí Krišny. You like to eat nice food, okay? You honor prasad. Chcete jíst dobré jídlo? V pořádku, uctívejte prasadám. But in your service, we should be sincere and wanting to give up our attachment. Ale ve službě bychom měli být upřímní a chtít se vzdát naší připoutanosti. And pray every day to the Lord to cultivate this sincerity. A měli bychom se každý den modlit k Pánu, aby jsme mohli kultivovat tuto upřímnost. Like Prahlad Maharaj does. Podobně jako to dělá Prahlad Maharaj. It's in the 5th canto. Prahlad Maharaj is now at Hari Vaksa, a part of Jambudvip. Je to v 5. zpěvu, kde Prahlad Maharaj žije na Harivarše, což je část Jambudvipu. And in there, 2 prayers of Prahlad Maharaj, which he prays every day to the deity of Nrsingadeva mentioned. A tam jsou 2 modlitby Prahlada Maharáži, které on se modlí každý den.
Namaste Narsinghaya, Namaste Asya Vibhava Chiknaka Pachadamskama Samrandaya Daya Tamuka Sarasa Abhayam Abhayamatmi Bhishtyam Shram. We praise the Lord Nrsimhadev. Please, Lord Nrsimhadev, you have these sharp nails. On se modlí k Pánu Nrsimhadevi. Prosím tě, pane Nrsimhadevi, ty máš ty ostré drápy. With these sharp nails, which are like sharp knives, go into my heart. S těmi svými ostrými drápy, které jsou jako nože, tak prosím, vnikni do mého srdce. And take away everything what is between you and me. All these anarthas, take them away. A odeber všechny ty anarty z mého srdce, které stojí mezi tebou a mnou. That's take away all this desires for sense gratification. Odeber všechny ty touhy po smyslovém požitku. So that is required. We must want to be purified. To je potřeba, my musíme chtít se očistit. Want to give it up. Musíme chtít se toho vzdát. Because if we want sense gratification and at the same time perform devotional service, Protože když budeme chtít smyslový požitek a zároveň budeme vykonat oddanou službu, then this purification will not take place. tak to očištění neodehraje. Because we have the Vyomasura demon in our heart. Protože máme v srdci démona Vyomasuru. We are not completely sincere. A my nejsme úplně upřímní. We pretend as devotees, but okay, we want to serve Krishna, but also something for me. Předstíráme, že jsme oddaní, říkáme, jako, že chceme sloužit Krishnovi, ale zároveň chci i něco pro sebe. And by that, we are not completely surrendered to Krishna. And because we are not completely surrendered to Krishna, we don't get his complete protection. Proto nejsme úplně odevzdaní Krishnovi, a protože nejsme úplně odevzdaní Krishnovi, tak nedostáváme jeho úplnou ochranu. So this desire must be there. I want to be purified. I don't want to fall down. Musíme mít tu touhu. Já se chci očistit a nechci poklesnout. So praying to the Lord, please protect me against this falling down. Modlit se k Pánu, prosím, ochraňuj mě před poklesnutím. Srila Prabhupada, when he gave a lecture in Vrindavan, Prabhupada jednou dal lekci ve Vrindavanu. and he said during the lecture, I will not fall down, but you may fall down. A během lekce řekl, já nepoklesnu, ale vy můžete poklesnout. After the lecture, Srila Prabhupada was praying to Krishna Balaram in the temple in Vrindavan. té přednášce Šrila Prabhupada šel před Vojstva Kršny a Balarámy a modlil se k ním. The devotee asked Srila Prabhupada, what are you praying for? A jeden oddaný se zeptal Šrila Prabhupada, Prabhupada, o co se modlíte? I pray to the Supreme Lord, to Krishna, to please to not let fall me down. A Prabhupada řekl, já se modlím ke Krishnovi, aby mě prosím nenechal poklesnout. And because I'm always praying like that, I'm not falling down. Protože já se takhle modlím, tak to nepoklesávám. Any comments? Nějaký komentář? Otázky? About this anarthas, this one shloka, they said, anartha prasina saksha bhakti yoga samavita, lokasya janat vilam chakrasa samhita. This anarthas can be by bhakti yoga, but anartha prasina bhakti yoga samavita.
if we do this bhakti yoga, this anarthas automatically goes up. Yeah. Can you translate? Otázka je, že když vykonáme bhakti jogu, tak ty anarty automaticky odcházejí. Mhm. So we must come to the point of performing bhakti yoga with pure intentions. To musíme přijít do bodu vykonávání bhakti jogy s čistými úmysly. Without committing offenses. A aniž bychom dělali přestupky. And then we enter anartha nivritti. Potom vstoupíme na úroveň anartha nivritti. Then devotion service will destroy all these anarthas. A daná služba všechny ty anarty zničí. So we must give up this tendency of being a cheater. Musíme vzdát tomu sklonu podvádění. Acting only for the pleasure of Krishna. Jednat pouze pro potěšení Krishny. And have the faith when I act only for the pleasure of Krishna. Aby jsme měli víru, že když já budu jednat pouze pro potěšení Krishny, Krishna will take care of me. Krishna se o mě postará. If we have that faith, Krishna will do that. Když máš tu víru, tak Krishna to udělá. He will do it. He did it for Draupadi. On to udělal to Draupadi. Draupadi first was protecting herself from being disrobed by Dushasana. Draupadi se nejdříve snažila ochránit, když jí Dushasana svlékal. And she was holding tight to her sari. Pevně si držela své tváři. So she was still counting a bit on her own strength. Takže pořád trošku spoléhala na svou vlastní sílu. But then she understood nothing I can do against this strong man. Ale potom si uvědomila, že já proti tomu silnému muži nic nezmůžu. And she raised her hand and called out, Govinda! Takže se pustila a dala ruce nahoru a volala Govindo. And then Krishna came. Potom Krishna přišel. Later on, Draupadi asked to Krishna, why did you not come immediately when I was in danger? A později se Draupadi Krishna ptala, proč si nepřišel hned, když to začalo. Because I was calling out to you for me with my heart. Já jsem na tebe volala v srdci. And Krishna said, oh, you are still holding tight at your sari, so I was thinking you will do it yourself. Krishna odpověděl, no, protože jsi se ještě držela pořád tu sáry sama, tak jsem si říkal, že to uděláš sama. But then when you gave up that idea and raised your hands in the air and called out Govinda, then I came. A potom, když jsi se vzdala této myšlenky a zvedla si ruce a volala si na Govindu, na mě, tak jsem přišel. So having that faith that this material desires, it's all for the body, that's not important. Takže musíme mít tu víru, že tyhle hmoté touhy jsou jenom pro to tělo, že nejsou důležité. Soon we are out. It has no meaning. Brzo budeme pryč z toho těla, nemá to žádný význam. But to come to that point, one must hear the Bhagavatam. The Bhagavatam has these two effects. Aby jsme se dostali na tuto úroveň, tak musíme naslouchat Bhagavatam. Bhagavatam má dva účinky. It makes you attached to Krishna and detached from this world, and gradually we let these things go. Způsobuje, že začneme být připoutáni ke Krishnovi a odpoutáni od hmotného světa a pustíme se to. And we conclude, yeah, everything goes wrong finally in this world, the body has to die. so it's not so important. Dojdeme k závěru, že všechno tady bude zničeno, tělo bude zničeno, není to důležité. Important is my relationship with Krishna. Důležitý je můj vztah s Krishnou. Does that help? Určitě to? Good. Yes.
Yes. Somebody said that you can see on yourself what is your state. That if there is a difference between when you are alone and when you are in the company of others, if you act differently, if you are alone, you see that you are also cheating. If you are alone and you act differently when you are with others, you can see that you also pretend. Yeah, that you act differently in association with devotees as outside association with devotees. Yeah. Yeah. Jsem říkal, že můžeme vidět, jak na tom jsme, když jsme třeba sami bez oddaných, a když potom jsme s oddanými, tak jestliže chováme jinak, tak vidíme, že předstíráme. It depends. Because sometimes we act differently with non-devotees than with devotees. Záleží, je to různé. Někdy můžeme jednat třeba jinak, když jsme s oddanými, a když jsme s neoddanými. That's not all. To je přirozené. I'm not going to eat the things that non-devotees eat. Nebudu jíst to, co jedí neoddaní. That so I will not eat with them. Takže s nimi nebudu jíst. That's why I act differently than devotees. Takže já budu jednat jinak, než když jsem s oddanými. But I think I know what you mean. Já myslím, že chápeš, co chci říct. If you are alone or in association with others. Jsi sám, nebo když jsi ve společnosti ostatní. When you are alone, you think nobody sees me. Když jsi sám, tak si říkáš, že nikdo mě nevidí. A bit sense gratification. Trošku z svého požitku. That's Mityachara. Mityáčára. Uctívání. Good, thank you. Yes? Can I ask about this attachment and children and bringing them up? How do we train ourselves not to be attached to them? Když se můžeme naučit, vychováme děti a zároveň, aby jsme nebyli k nim připoutaní. Especially by hearing the Bhagavatam. Zvlášť naslouchání Bhagavatam. And seeing your life to the Bhagavatam. Your life to the teachings of the Bhagavatam. A že spatřujeme náš život prostřednictvím učení Bhagavatamu. And it's 4 days ago in the evening I was here. I got a message of a good friend of me. Před 4 dny jsem byl tady, tak jsem dostal nějakou zprávu od přítele. Prashanatma Prabhu is 70 years old. Od Prasanatmy Prabhu je moje 70 let. And he's a devotee for many years now. Je už taky dlouholetý oddaný. But he got the news that in the evening that the next day his son would have to undergo an open heart operation. A večer dostal zprávu, že druhý den jeho syn bude na nějakou velmi vážnou operaci srdce. He was devastated. On z toho byl zničený. How deep this attachment is. Jak je hluboká ta připoutanost. We went to so many lives, have so many relatives, they are all gone. Still we are so attached. My jsme prožili tolik životů, měli jsme tolik příbuzných, přesto jsme tak připoutaní. That it's not easy to overcome that. Takže není snadné to překonat. And that also Queen Kunti makes that point. Dál Kunti o tom taky mluví. Oh Krishna, please sever the attachment that I have for my kinsman, for the Pandavas. Prosím, ona se modlí, prosím Kršno, přesekni připoutanost, kterou mám pro své příbuzné Pandavce. In the next verse, in the purport Srila Prabhupada writes, Queen Kunti is not praying to give up the affection for her sons. V dalším verši ve výkladu Srila Prabhupada říká, že Kunti se nemodlí o to,
aby se zbavila připoutanosti k jejím synům. Affection is a natural quality of the soul. Nebo náklonnosti a říká tam, že náklonnost je přirozenou vlastností duše. But she's praying to give up the material side of the affection. Ale ona se modlí o to odseknutí té materiální stránky té náklonnosti. The fact that she's thinking the Pandavas are my sons. Což je ten fakt, že ona si myslí, že Pándovci jsou moje synové. So we should see our sons as Krishna's sons. Takže my bychom měli naše syny vidět jako Krišnovi syny, Spirit souls, jako duchovní duše. and they are ours. A jsou naše. They are spirit souls, but they are under our care. Omlouvám se, oni jsou duchovní duše, ale jsou v naší péči. And it's our service to take care of them, educate them in Krishna A consciousness. naše služba je se o ně starat, vzdělávat je ve vědomí Krišny. So, but we should have that feeling also for other children. Měli bychom tento pocit cítění mít i k jiným dětem. And that's a vision to develop. Takže tuto vizi máme rozvinout. The Bhagavatam warns that this attachment between man, woman, and relatives, it's a hard knot. Bhagavatam varuje, že ta připoutanost mezi mužem, ženou, příbuznými je jako pevný úzel. And difficult to cut. A obtížně se přesekávat. Sometimes Krishna breaks family relationships. Někdy Krishna rozbije rodinné vztahy. And it's Krishna's blessing. To je Krishna milost. I realize Já to realizuji. I don't have this attachment. Já nemám to připoutanost. Family does not say anything to me. Rodina už pro mě nic neznamená. 30 years, I've barely have contact with any family member. Je to 30 let a mám velmi málo, žádný kontakt s rodinou. But I have a son who is very attached to me. A mám ale syna, který je ke mně velmi připoutaný. So yeah, you have to be careful. Takže musíme být opatrní. Hare Krishna. Thank you very much. Já moc krát. Kantra Srimad Bhagavatam ki. Yeah.